Myslíte si o mne, že som zapredaný? Som. A ňa, vidíš, že som vyrol. Ne, já si teď mi udělal klid, já jsem nechal. Nemáme ani tu skurvenou čínskou polívku, vole. Tu máme možná tvrdé rohlíky, vole. Tak si daj. A nebo rohlík s paštikou. Chleba s paštikou, teda. Chleba, zdar. Chlieb. Chleba. Chlieb. Daj zdar, že máš tuto riedku s máslem. Kdo je? Kezar, chceš čučorietky s máslom? Chceš čučorietka, kokota, vole. Dar? To Atomic žere, vole, čínskou polívku s máslom, tyko. Já jsem říkal čučorietka, ty čínská polívka. Uá, ty jsi gejela. Dar, čínská polívka čínská polívka s máslem, kámo. To Atomic na to ujíždí, vole. To jo, vole, já ujíždím, když si dám chleba s olejem. Fuj. Čekaj, já se jdu prajdu, vole.